Zdravím všechny, tady Rafi a vítám vás u dalšího videa na mém českém kanále. Bohužel už ne čínština s Rafim a o tom je vlastně celý tohle informační video. O tom, že vlastně už asi nebudu dělat lekci čínštiny na tomhle kanále, protože jednoduše řečeno se mě to nevyplatí časově, protože ten kanál mě negeneruje žádný příjem nebo nic takového. Takže to, co jsem začal dělat je, už s pár z vás jsem domluvený, že učím lidi čínštinu, po případě další jazyky, ještě japonštinu, jakýkoliv jazyk, který umím, španělštinu, portugalštinu, i angličtinu douču, přes online hodiny, vždycky hodiny 1 na 1, jo, kde prostě se mě lidi zaplatí přímo na tu jednu vyučovací hodinu, třeba jednou za týden, ale už asi teda nebudu dělat hodiny čínštiny tady na tomhle kanále, protože jednoduše zabere to moc práce a vlastně z toho jakoby nic nemám, jo, takže to je důvod. Pokud byste měli zájem o soukromý hodiny jakýhokoliv jazyka, tak se mě určitě ozvěte buď do komentářů, a nebo na Instagram, @Rafipav a tak to je asi všechno. Už jsem domluvený asi se 3 z vás, takže jo, už některé hodiny proběhly a lidi si to celkem chválili, takže pokud byste taky měli zájem, tak mě určitě dejte vědět. Každopádně tohle je jenom informační video, že proč vlastně už tak dlouho nebyla žádná další lekce a proč vlastně další už ani nebudou. Ten český kanál jinak budu používat jak kdy, někdy tady možná něco nahraju, ale spíš budu soustředit svoji tvorbu na můj hlavní kanál anglický, který máte taky dole v popisku. Tak jo, to bude všechno. Děkuji moc za podporu u těch lekcí čínštiny. Jsem moc rád, že se vám to líbilo a budu se na vás těšit, pokud se mě ozvete, že byste měli zájem o soukromý lekce. Tak jo, to bude všechno. Mějte se.